Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané o prázdný trojúhelník a pokračujeme ve druhém cvičení. Přečtěte mi to jednoduché zadání. Ano, přečti. Tak budeme číst slabiky a nejdřív si to cvičení připravíme za pomocí interaktivního cvičení tady s motýly. Motýl m nám nejdříve poletí na kytičku krátké o. A tady na kytičku dlouhé o. Takže letíme. M Mo. Výborně. Ještě tady pomocí obloučku. M Mo. A teď poletíme na to dlouhé o. M Mo. Přečteme pomocí obloučku. M Mo. Výborně. Půjdeme dál. Tady máme motýla L a opět letí na kytičku O a potom na kytičku O. Takže nejdříve poletíme na krátké O. L. A teď na dlouhé. L. A přečteme pomocí obloučku L. LO. Výborně. A máme zde ještě, ano, ještě motýla S. Takže letíme s motýlem S. S. -o. A teď pozor. S. -o. A teďka to přečteme do z obloučky. so. S. -o. So. Připravili jsme si cvičení a jdeme ho přečíst. Tak tady v tomto řádku budeme číst. Takže tady nám různí motýlové letí na krátké O. Tak letíme. Mo, lo, so. Výborně. A v tomto řádku nám ti samý motýlové letí na dlouhé O. Pojďme společně přečíst. Mo, lo, so. Fajn. A vše procvičíme tady. Tak motýl s, vezmeme ho do pusy, poletí buď na kytičku A nebo na kytičku E nebo na kytíčku O. Takže dávejte pozor, kam se rozletí. Držíme S. S. So. Výborně. Takže vy budete číst a já potom pro kontrolu řeknu. Se. Sa. So. Výborně. Pozor, Protáhli se nám kytičky. A, E, O. motýl se zůstává. Tak dávejte pozor. Sa. Se. So. Fajn. Změníme motýla a dávejte pozor na kytičky. Jaký je to motýl? Mhm. Mm tak ho dejte do pusy. Le. La. Lo. Výborně. Změnili jsme kytičky a letíme. Motýl zůstával. Lo. La. le. Fajn. Změnili jsme motýla, motýl. Aha. A poletí na kytičky. Tak, letí. Me. Mo. Ma. A ještě. Tady máme dlouhé. Takže letíme motýlem M. Mo, me, ma. Tak tohle bylo důkladné procvičení, takže nyní se vrátíme do druhého cvičení a vy někomu pěkně přečtěte ty nové slabiky. Ještě jednou: mo, lo, so, mo, lo, so.